ve Maxi Tipáci. O víkendu máme v Anglii šlágr Premier League, Manchester United hostí Liverpool, tedy souboj 6. s 2. Liverpool je na tom zatím lépe, ztrácí na Chelsea 5 bodů a asi by ten rozdíl nechtěl zvýraznit. Na druhou stranu má neuvěřitelně těžkého soupeře, možná toho nejtěžšího v současné době, protože United 9 zápasů zase vyhráli a na tu dnešní hru by chtěli navázat. V posledních 3 zápasech navíc nedostali gól a kanonýr Ibrahimovic má jenom o gól méně zářezů než Diego Costa, který vodí kanonýru Premier League. Takže pro mě jsou do tohohle zápasu favoritem United. Já budu sázet jedničku, budu sázet na to, že Liverpool nedá gól a myslím si, že to tak dopadne. Florencie, Juventus. Juventus je velký favorit, vede italskou ligu podle očekávání o 4 body a navíc má zápas dobrou. Za to Florencie neprožívá nejlepší období, 2 zápasy venku prohrála a v tom posledním domácím remizovala s Neapolí 3-3, když ten poslední gól inkasovala v 94. minutě, navíc penalty, takže ta atmosféra tam a nálada asi není nejlepší. Jediný, co jí snad může malinko zvednout, je, že Kalinič neodchází zatím do Číny, ten přestup zatím pozastavila čínská vláda, Kalinič bude k dispozici a možná i proto já věřím Florencii, že v tomhle zápase neprohraje, to znamená dvojtyp 1-0 a možná, co bych ještě sázal, že oba týmy dají gól.